Já myslím, že jsou dva zásadní důvody, proč se věnovat strategickému plánování a hledání konsenzu napříč celou veřejnou správou. Protože školství je běh na dlouhou trať. Změna, kterou dnes uděláme, se ve vzdělávání promítne za 5-10 let. A proto, aby se dali dělat takové kroky, tak je potřeba strategicky plánovat. Druhý důvod je postavený na nebo vychází z toho, jak máme rozdělené kompetence v oblasti školství a jeho řízení. Náš vzdělávací systém je extrémně decentralizovaný. Nějakou část, zejména tu legislativní, ekonomickou a strategickou, může odehrávat ministerstvo v celém systému. Podstatnou roli hraje NPI na poli vzdělávání a vedení učitelů a ředitelů. Ale také obce a kraje hrají podstatnou roli jako zřizovatelé škol a mohou ovlivňovat, co se děje v území. Jaromír, nebo ty jsi to komentoval z pohledu, řeknu, ministerstva řízení škol a já se na to zkusím podívat z pohledu jako praktického, skoro řekl bych odhlédnuto od té situace, že se jedná o konkrétní situaci ve vzdělávání, protože já si myslím, že ty věci platí jako obecně, že to není, jakože ve vzdělávání je to specifické právě tím, co říkal Jaromír Beran, ale ta situace je zřejmá, že ve všech oborech, ve všech jako oblastech máme nějaké dlouhodobější, řekněme, jako strategické cíle, které tak spíš jako tušíme, a nějaké jako konkrétní plány, konkrétní věci, které se jako mají udělat. A ve chvíli, kdy vlastně na těchto aktivitách spolupracují stovky nebo tisíce lidí nebo více organizací, tak je prostě zřejmé, že to plánování musí být na různých úrovních s nějakou jako různou mírou vhledu do něčeho, čemu jsem se naučil říkat letové hladiny. A uvažovat v různých letových hladinách o těch věcech je strašně důležitá klíčová věc a uvědomovat si tyhle věci a být si vědom toho, že v určité oblasti, v určitém tématu prostě musíme držet nějakou jednoletovou hladinu a pak, když se jako ponoříme do nějakého konkrétního projektu, řešíme nějakou praktickou věc, tak si uvědomit, že jsme prostě se stoupali o několik letových hladin níž. A já si vlastně jako myslím, že tyhle ty dvě věci a respektive tyhle ty dva extrémy, protože ono těch jako hladin a stupňů je celá řada, to nejsou dva jako strategicky operativní. To je strategický a strategičtější a ještě strategičtější a na druhou stranu se to dá jako podobně. A já bych to nerád karikoval, ta úroveň vlastně těch stupňů, to budou jako desítky různých jako levelů, kdy se podíváte na velké korporáty, které vlastně dnes už jako tahleta jako řekl bych strategie není úplně jako v těch organizačních strukturách jako zajímavá nebo vlastně jako podporovaná. Ale velké korporáty, které právě tohle držely a snažily se oddělovat ty jako strategické a ty operativní věci, tak měly třeba až jako 20 úrovní různých jako stupňů, což je jakoby vlastně jako z hlediska toho řízení velmi jako komplikované. A na druhou stranu to velmi jako přesně popisovalo ty úrovně těch letových hladin, kterými se musí zabývat. A dneska už se spíš jako snažíme, aby jsme se uměli více letovými hladinami zabývat najednou a nějak mezi nimi jako přepínat. Ale dá se špatně dělat obojí najednou. A myslím si, že je úplně nejhorší, co může být, když vlastně jako někdo, kdo je vlastně vystaven nějakému konkrétnímu praktickému problému, začne tu věc jako komentovat z nějakého velmi jako strategického pohledu, čímž tomu moc jako nepomáhá. To se asi občas děje mně. A vlastně na druhou stranu zase často vidím, že jsem, a to je třeba věc, která mě i jako často teď, když řeknu, že mě rozčiluje, tak to bude vypadat, že jsem jako nervózní, ale řeknu jako znepokojuje. Tak znepokojuje mě to, když vlastně se bavíme v nějakých, jako řeknu bych, jako hladinách plánování, které bych nazval jako strategickým a dostávám otázku, řekni mi to konkrétně. To bych jako vyskočil z kůže, protože to prostě nejde. To jsou věci, které jsou úplným jako kontrapunktu. A tak jako je neporozuměním tomu, když někdo vlastně velmi praktickou věc se snaží řešit obecně, tak když se někdo velmi strategickou věc snaží uchopit, jakože řekni mi jako přesně, jako co tam, kde bude, jak tam bude a v té vlastně jako dlouhé nějaké jako cestě nebo v té vizi, řekni mi to přesně a já to pak udělám, tak to si jako myslím, že je
jako důležitý ve všech oblastech, nejenom ve školství, a že právě tady k tomu to je, aby jsme si byli schopni nějak ne úplně přesně, ale za to s nějakou jako dlouhodobou vizí, která nás nebude obtěžovat jako praktickými věcmi, kterými vlastně jako, když na nich začneme přemýšlet, tak nás od toho jako odvedou. A aby jsme to uměli propojit zase s nějakou jako velmi jako praktickou a konkrétní jako exekutivou, která nás nebude obtěžovat tím, že z ní jako utečem k nějakým prostě jako chimerickým jako myšlenkám. A tohle to je jako tím cílem, který vlastně jako má naučit, nebo díky kterému mohou spolumluvit ty jednotlivé organizace na jednotlivých úrovních i vlastně jako napříč horizontálně, vertikálně, všemi směry. Tady v té oblasti je nesmírně důležitý i to, jak se přistupuje k tvorbě strategie a koncepčních dokumentů. Protože ta povaha těch dokumentů může být velmi vrtkavá, pokud jsou připravovány v nějakých uzavřených skupinkách a formulují jenom představy nějaké menšiny. Strategie přece má ukázat a předložit nějaký plán, který bude překlenovat třeba volební období na radnicích, na krajích, sněmovní volby a tak dál. Protože ty změny se musí víc dělat kontinuálně. Víme všichni, že ve školství specificky ty změny prostě trvají dlouhou dobu z pohledu legislativy, z pohledu změn personálního, proměn vzdělávání. A myslím, že podstatný při formulování strategie je myslet i na konsenzus a ten proces té tvorby. Třeba my, když jsme tvořili strategii vzdělávací politiky do roku 2030, tak jsme do té tvorby vlastně investovali 20 měsíců. A byla to investice, která se nesmírně vyplatila, protože se podařilo zapojit přes 700 aktérů napříč Českou republikou. A ta strategie byla přijata celou odbornou veřejností a přestože se nám třeba změnily vláda, změnili se nám ministři, tak ta strategie vlastně drží jako jedna linka to školství bez ohledu na to konkrétní politickou změnu. A tohle myslím, že když se podaří udělat třeba i na úrovni krajů, v případě dlouhodobých záměrů nebo v případě nějakých strategií na té lokální úrovni, tak myslím, že se posuneme významně dál a bude mít to strategické plánování smysl. Já s tím souhlasím, jenom si na tom uvědomuju zase další, jako řeknu, jako obecnou věc. Když mluvíš o strategii, tak vlastně jako automaticky přemýšlíš, nebo teď si mluvil o strategii 2030, o velmi dlouhodobém horizontu. A já si myslím, že my jsme tady ještě i trošku jako v terminologické pasti, protože strategie může být jako dlouhodobá typu 2030, může být ještě dlouhodobější, může být jako krátkodobá, dokonce to může být strategie na nějaký jako třeba půl rok, nebo jako to slovo strategie je totiž jako velmi často používané a dá se říct, že si pod ním často jako spousta lidí představuje různé věci. A myslím, že jsme k tomu i tak trošku přispěli, že řada různých jako projektů a systémů a věcí zavádíme akční plánování, strategické plánování, koncepční nazveme si to jakkoliv. Vezmeme si jako prostě 10 učebnic managementu, které vlastně jako si dáme vedle sebe a začneme listovat v nějakém plánování a teďko zjistíme, že vlastně jako ta míra té, jako řeknu, strategičnosti nebo obecnosti nebo toho vyššího kontextu, té vyšší letové hladiny a těch nižších letových hladin je strašně různá. Tudíž myslím si, že ještě při všem plánování, než se začneme bavit o tom, co je strategické akční plánování a právě proto jsme jako v projektu podpora akčního plánování začali všechny tyhle vstupy nějak dávat dohromady a řeknu míchat a vytvářet jakési, nebo pokus o vytvoření jakéhosi esperanta, aby jako všichni věděli, že jakkoliv tomu jako různí autoři, různé učebnice, různé pohledy říkají jinak. Takže pro naši potřebu, tak jak s tím my teď tady chceme pracovat, máme na stole jako tuhle tu terminologii a i kdybychom neměli tu terminologii, tak vlastně nějaké vztahy a role těch lidí, které vlastně jako mají hrát a co mají dělat. A já často a rád používám v téhle věci vždycky, když se dostaneme do těch jako v podstatě slovních floskulí, které vlastně každý má nějak jako pojmenované a něco pod tím má, tak říkáme, pojďme si představovat ty role těch lidí, co to dělají a bavme se jako indiánská jména. Já jsem jako vlastně jako fanoušek Vinnetu a to byla jedna z prvních knih, co jsem čet, tak já mám ty náčelníky a indiány rád. A indiánská jména, ten, který něco dělá. A ten, který, a vlastně jako tam se dostaneme k tomu, že někdo jako strategický plánovač, tak to je jako ten, který a teď co dělá nějakou jako velmi jako praktickou věc,
abychom si popsali, co dělá, nebo abychom si popsali, do jaké letové hladiny míří, jak moc to je prostě velké, široké, protože ty strategie můžou fungovat na úrovni vlastně jako nějakého jako zájmového oddílu a na úrovni vlády. A není jako pochyb o tom, že vedoucí skautského oddílu a premiér prostě jako byť možná uvažují ve stejných termínech, tak prostě jako uvažují v jiných, v opravdu hodně jiných letových hladinách. A to si myslím, že se prostě nám taky děje, že ty, když uvažuješ z pohledu ministerstva o nějaké prostě letové hladině a my, když na Národním pedagogickém institutu uvažujeme o nějaké strategické věci, tak jsou to přece jenom jako jiné letové hladiny, které vlastně jako my logicky musíme domýšlet mnohem víc jako praktikálí než vy. A zase logicky jako nás nenapadá spousta dalších a vyšších a vysoce kontextuálních věcí, kterými jste zase vystavováni vy a dnes a denně vlastně jako s nimi přicházíte do styku. A to si myslím, že je dobrý jenom naladit, aby jsme to plánování jako uměli dobře na sebe napojovat, což jako si myslím je to, co obecně jako dělá starosti všem. A je to takový jako nikdy nekončící proces, který jako je vyhraný jenom ve chvíli, kdy si uvědomíme, že to tak je a že to musíme furt do nekonečna opravovat a nastavovat. Myslím, že podstatné je, že máme ten společný základ, kterého při těch nejenom našich debatách, ale i debatách s kraji, s obcemi, s řediteli škol, z kterého můžeme vycházet. A to je ta zmiňovaná strategie vzdělávací politiky do roku 2030+, která v sobě obsahuje dva strategické cíle, které jsou vlastně zásadní, které se dají naplňovat vlastně na všech úrovních a všech stupních a letových hladin, jakkoliv to pojmenováváme. A to je zaměření se na rozvoj aktivních občanských, profesních a osobních kompetencí a snižování nerovnosti přístupu ke vzdělávání. A to jsou vlastně dvě témata, které se pak promítají v celé strategii a pojmenovává ta strategie konkrétní opatření, jak tyhle cíle naplnit. Ale je to ten základ, proč vlastně a o čem se vlastně i spolu bavíme a proč se bavíme vlastně s dalšíma aktérama. Takže z mého pohledu vlastně máme už, řekněme, ten stůl, už víme, jak vypadá a teď se akorát bavíme a máme se bavit o tom, jak na tom stole se budeme pohybovat a jaké kroky konkrétní s těmi příbory, vidličkami a dalšími, jak uděláme. Má to vlastně v sobě jako jedno ohromné jako riziko, že ve chvíli, kdy ta strategie je nastavená ze zhora, ale není jako rozpadlá ze zhora a je jenom vlastně jako nastavená, nějak jako verbalizovaná, tak co se děje na těch nižších letových hladinách, tak je vlastně jako všechno v pořádku. Tam jako nenajdete věc, to by vlastně jako lidé jako ve školách, na úřadech, jako prostě v neziskovkách, všichni, kdo se dělají vzdělávání, věnují vzdělávání, museli prostě udělat nějakou jako soutěž o to, kdo vymyslí jako úplně jako největší teďko prostě hloupost a začít jí dělat, aby někdo řekl, no tak to k tomu vlastně jako nepřispěje. Protože cokoliv, co vlastně jako vypadá jako věc, která jako pomůže tomu jako širšímu kontextu, tak k tomu vlastně jako přispívám. Tak jako jo, tak beru si to jako takovou jako svoji malou jako věc a nějak k tomu přispívám. A teďko ta analogie, to já vlastně velmi často tady s kolegy jako používám, až si myslím, že jsem s tím otravný, tak bych rád s tím otrávil teďko tebe a dal ti jako nový téma jako k Aničce. Tak, že to je vlastně jako podobný, jako když se potápí loď a já chci přispět k tomu, aby se vlastně jako přestala potápět. A někdo může mít jako dobrý pocit z toho, že vlastně jako si uvědomil, že má jako hrnek na kafe a že hrnkem na kafe jde vylejvat prostě tu vodu z té lodi. A přispěje to no bez zesporu. A když vlastně jako si vezme jako do druhé ruky taky hrnek a bude vylejvat oběma, tak jako to vlastně přispěje dvakrát tolik. A může to dělat pořád a může být vlastně jako přetíženej, vyhořelej, prostě uvylejvanej k smrti. Ale vlastně je to pořád jako něco, kdy my si říkáme vylejváním vody hrnkem na kafe z potápějící se lodi, přispěju k tomu, že se nějak jako přestane nebo zpomalí se potápění. Ale strategický rozpad ze zhora dolů je, aby se ta loď přestala potápět, je potřeba. A to je vlastně jako ten pohled, kdy se ta pojmenovaná strategie jako začne rozpadávat ze zhora dolů. A když si řekneš, co je potřeba, tak ti prostě určitě nenapadne prostě vylejvat vodu hrnkem na kafe. Budou to prostě nějaké jako relevantnější věci.
A já si jako myslím, že jako velká spousta nedorozumění a velká spousta různých jako neefektivit spočívá v tom, že my si ty jako velký cíle, který máme, už jako nedokážeme dobře rozpadnout ze zhora dolů, jenom je vlastně jako necháme znít jako takovou v podstatě velmi jako dlouhodobou a vysoce kontextovou misi. A pak vlastně úplně všechno, co děláme, pokud neděláme nějaký jako vyslovený hlouposti, ale to neděláme skoro nikdy, takže pak všechno, co děláme, se zdá, že k tomu směřuje. A to je prostě velký riziko, až bych řekl past. Vždycky hrajeme a máme k dispozici jednak omezený čas. Náš pracovní, lidský, máme omezené kapacity, finanční možnosti a tak dál. A vždycky si musíme prioritizovat, jak to naplnit, co konkrétně udělat. Ale proto i ta strategie 2030 má tu operacionalizaci naplánovanou na 3 roky a v té další fázi se vlastně ty další kroky, konkrétní ty priority, jak ji naplnit tím podstatným a ne tím vylíváním vody hrnkem od kávy s mlékem, tak obsahuje ty konkrétní kroky, které máme dělat. A podstatné je za mě, aby i ty kroky, jakými se má naplňovat ta strategie, procházela tou veřejnou debatou. Protože to jednak je o té podstatě toho, jestli ten krok je správný nebo není, ale je to současně, jak se ty to správně pojmenoval, o těch prioritách. Když máme před sebou dlouhodobý záměr na 4 roky a budeme si tam plánovat, tak si musíme zároveň říct, jestli tu energii, kterou máme a chceme a máme ji věnovat do těch vyjmenovaných opatření, anebo ne. A to je součást toho strategického plánování, aspoň z mého pohledu. Nejenom vymýšlení té velké teze, kam ta loď má plout, ale bavení se i o dalších aspektech, které souvisí s tou plavbou, jak se tam nejlépe dostat. Data jsou, a teď nechci, aby to znělo jako klišé, že data jsou jako důležitá a potřebná, ale data jsou jako trošku zapeklitý jako problém, protože ty data, to má být vlastně nějaká, jako řeknu bych, jako evidence indikátorů nebo něčeho, co v té strategii bylo jako ukotveno, že se má stát. A já si jako myslím, že my jako se potácíme mezi dvěma problémy. Jeden problém je, že vlastně ty data leckdy nemáme. A druhý problém je, že možná data máme, nebo bychom měli, ale přesně nevíme, jaká sbírat, protože ty strategické pohledy byly jako pojmenovány a popsány tak, že umožňují jako celou řadu různých jako výkladů a možností a že se při tvorbě těch strategií držela vlastně jako příliš vysoká letová hladina a nějaké jako indikátory a prostředky ověření, ke kterým vlastně jako má docházet, tam nebyly dobře pojmenovány a pak to vlastně jako spoustě aktérů a těch, kteří to naplňují, umožňuje vykládat si, že to dělají a přinášejí jako evidence leckdy úplně jako opačné a přinášejí evidenci toho, že se to děje. Čili jako data jsou nutná, ale myslím si, že mnohem jako důležitější, nebo vlastně ten důležitější, obě dvě ty věci jako jsou nezastupitelné, ale že výborná data bez toho prvního kroku, že budeme vědět vlastně, jak to má vypadat a co jsme si tím jako přáli a představovali, tak pak ta data nám moc nebudou k ničemu a velmi často pak vlastně to teda se třeba stane, že tu jako evidenci toho, že se to stalo, vykládáme na základě dat, která zrovna máme k dispozici a protože jsme si vlastně při tom strategickém plánování to nenaplánovali dost dobře a explicitně, tak to pak tak jako dobíháme. Ale to jsou takové, jako bych řekl, postřehy knížecí rady, abych to tak jako nazval. A protože už nejsem úplně jako mládě, tak jsem to zažil už za svůj život několikrát a v řadě případů jsem to prostě způsoboval i já. A to je takové jako věčné učení, kdy si říkáš, jako, že před 5 lety, kdybych si tohleto líp promyslel, nemusel jsem dneska řešit tyhle věci. Ty data, jak jsi říkala, hrajou podstatnou roli, vždycky musí být vykládány v kontextu. Vždycky v tom školství je nesmírně těžký spojit důsledky opatření s konkrétní změnou. Jo? Pokud třeba dosáhneme zlepšení výsledků v PISE, tak velmi těžko jsme schopni i zpětně zrekonstruovat, i kdybychom měli sebelepší strategie, sebelepší strukturu, řízení a sběru dat, jaké konkrétní opatření to bylo. Protože ten výsledek, který
ta obecná veřejnost od nás očekává, zlepšení výsledků, vzdělávání a snížení nerovnosti a tak dále. To je vlastně výsledek jako řady vlivů, který můžeme ovlivnit těma opatřeními tu více a tu méně. Jo? Takže ty data jsou z mého pohledu podstatná pro to, aby jsme možná dobře identifikovali ten problém a ten výsledek je potom to měření, ten indikátor toho posunu. Je ale vždycky výsledkem vlastně vícero jako vlivu. Tím, že jsme vlastně ve velkém komplexním systému a nejedeme jednu výrobní linku, tak vlastně vždycky budou ty data hrát nějakou podstatnou roli. Máme s nima pracovat jak na začátku, než začneme tvořit strategii, tak v průběhu, tak na konci. Ale vždycky nesmíme zapomínat, že ten výsledek je prostě dáno mnoha různými faktory, jo? Než jenom jedním konkrétním opatřením. Ta role k vyhodnocování dat je klíčová, že nám to vždycky z ty data skládají nějaký obrázek o tom aktuálním stavu a můžou pojmenovat a ukázat ty nejbolavější místa. Podstatné než data za konkrétní rok jsou trendy ve vzdělávání. Ty trendy ukazují, jestli dochází k nějaké změně, k nějakému posunu. Jo? A já se ještě možná trošku vrátím k tomu, co si teďka ty Ivo říkal, protože jsme tady jako nezmínili podle mě jednou podstatnou věc, která je klíčová pro vůbec úspěch toho, aby jsme si řekli, teda vlastně jsme se trošku skepticky vyjádřili k těm datům, ale vlastně co je tím úspěchem a jak dosáhnout toho úspěchu při tom strategickém plánování. Myslím, že ten základ je v tom, že celý vzdělávací systém je naplněný a tvořený jako lidmi. A že ten klíč a ta změna nastane tehdy, pokud o těch strategických cílech, o těch představách, o těch vizích, a teď je jedno, jak to pojmenujeme, jsou přesvědčení ty aktéři. Je přesvědčený ten zřizovatel, je přesvědčený ten ředitel, je přesvědčený ten učitel v té třídě, na kterém to konec konců pak ve výsledku leží. Jo? A že pokud chceme dosáhnout nějaké změny a pak ji sledovat prostřednictvím třeba těch dat, tak tohle to je jeden z podstatných prvků, který se možná trošku jako zanedbává, že děláme strategie jako ministerstvo, NPI má svoje vize, má svoje vize kraje a další a další a další, ale vlastně stotožení se s tou vizí je něco, co se možná v tom českém vzdělávacím systému neúplně dobře daří. A kdyby se podařilo zapracovat na téhle změně, tak vlastně k té změně dochází mnohem, mnohem víc, mnohem pozvolněji a pak je třeba i na těch datech vidět v průběhu let. Ano, to s tím jako souhlasím, že to je hodně práce s lidma, že ty lidi o tom musí být přesvědčeni a rozumět tomu, tak to tak je. Tam si myslím, že vlastně toto je velké riziko a velká jako zároveň výhoda a nevýhoda toho našeho systému, jak je decentralizovaný. Takže těch vlastně jako pohledů je celá řada a těch jako plánů a naplňování je taky celá řada. A že co si myslím, že musíme jako zkoušet na několik iterací, je tu vizi vždycky prostě nechat rozpadnout jako ze zhora v tom režimu, aby přestalo to jít do lodi, je potřeba. A pak to vlastně i jako ověřovat jako ze spodu, jestli to je reálné. Ale a myslím si, že to může proběhnout jako minimálně jako jednou, dvakrát tenhle ten pohled nahoru dolů, protože na úrovni jako krajů, ministerstva, obcí, zřizovatelů, škol. Ale myslím si, že ta věc se nebude dařit do té doby, dokud nebudeme mít nějaký jako prostě jeden jazyk a nějakou jako jednu jako dobrou představu, protože jinak budeme vlastně jako všichni fungovat podle nějakých jako trošku jiných pravidel, trošku vlastně v jiném kontextu a ten vlastně jako takové ty transakční náklady toho neporozumění, byť v dobré víře, jsou vlastně jako příliš vysoké a často prostě mění tu hru. A to si jako myslím, že je i jedna z ambic tady toho našeho snažení nějakým způsobem dát na stůl nějaké jako prostě jedno v uvozovkách jako esperanto, které bychom mohli používat a které by bylo jako srozumitelné a které by vlastně jako ve školách nevypadalo jako nějaké jako prostě obecné řeči, které vlastně jako pro nás vůbec nic k ničemu nejsou. A nebo naopak vlastně jako na krajích, na ministerstvech, na nějakých jako úrovních jako centrální správy nebo státu nevypadaly jako to jsou takové jako prostě praktické věci, kterými my tady nemůžeme zaobírat, ale aby tam bylo prostě jasné, jak ty řetízky na sebe nasedají a tohle je vlastně jako věc, kterou nějak jako musíme snažit sehrnout a pořád opakovat. A já mám jako pocit, že
tím, že tenhle projekt a vlastně jako to téma, nad kterým teď sedíme, tak se vlastně jako všichni ti lidé a ty týmy, které to doposud dělali jako odděleně, a nějak je nerozptylovalo, že vlastně jako dělají něco, jako víme, že děláme něco jiného, než dělají ti jiní, ale jako my to budeme dělat tady a oni to budou dělat tam. A jakkoliv víme, že se to má někde setkat nahoře, tak, takové, tak to jsme teda zvědaví, co tam s tím jako se nahoře stane, ale jako to není naše starost. Tak mám jako pocit, že tohle by mohlo být jako takový jako první pokus, nebo že minimálně na tom uvidíme na té první iteraci, jak to vypadá, protože se fakt jako domlouvají jako prostě poměrně velcí aktéři, velcí hráči a mělo by to prostě dopadnout tak, že si snad budou lépe rozumět za ten půl rok od teďka. Pro mě je podstatné, že máme ten společný jazyk, jo? Nebo ten, tu společnou ideu, a to je ta strategie vzdělávací politiky, která má všeobecný konsenzus, byla připravována ve shodě s odborníky a odborníky. Podstatné je, aby se to, co je napsáno na tom papíře, postupně dostávalo a komunikovalo prostřednictvím celé vzdělávací soustavy jednotlivých stupňů. Něco může udělat ministerstvo, to jsou ty systémové legislativní změny, ale pak mnohem podstatnější nástroje pro změnu v té dané třídě, tak aby se ve výsledku Aničce učilo lépe, ještě bych se na závěr vrátil k té Aničce, to nám trošku dlužíš, Ivo, tak má ten učitel v té třídě, ten ředitel, zřizovatel a kraj, to jsou všechno stupně v tom systému, které mají podstatný a možná podstatnější, určitě podstatnější vliv na osud Aničky, než samo jako ministerstvo. Jo? Proto je naším úkolem za mě tu debatu moderovat, jasně komunikovat ty základní teze, ty principy, které se mají dít, ale zároveň si musíme říct, že všechno není jenom o ministerstvu školství, že to není ministerstvo čara kouzel, ale že to je ten výsledek je výsledkem nás všech, nejenom toho konkrétního úřadu.